Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Vážení a milí posluchači, máme pátek 21. června, krátce po 17. hodině a já vás vítám u našeho pořadu Hovory pod lampou. Vedle mne sedí jako vždy Martin a dnes máme milého hosta, Janu Kateřinu Benke, kterou jsme vysílali před týdnem, ale protože okolnosti nastaly takové a bylo to moc prýma, mělo to i velkou odezvu, takže jsem ráda, že se s Katkou můžeme opět po týdnu setkat. Katko, seš tam, slyšíme se? Ano, ano, dobrý večer, krásný první letní podvečer, pokud se nepletu. Ano. Zdraví Martine. Já vás taky všechny zdravím, také hezký podvečer, doufám, že jsem se trefil. Nebudu říkat radši dobrý den, ale dobrý podvečer, abych byl přesný. A především krásný podvečer všem našim vašim posluchačům. Ano, ano, moc nás to těší. Tak ty jsi řekla dneska, že vlastně první letní den a možná, ano, čekají nás prázdniny, ale trošku nostalgie tam je, protože my jsme se všichni určitě těšili na to, že bude léto, ale zároveň dnešním dnem vlastně se zase začne zkracovat ta doba, kdy je den, kdy svítí sluníčko. Takže vlastně to vzalo zase takového navrátila do toho podzimu, do té doby takové nepříjemné. Doufám, že si všichni letní čas užijeme a šťastně, že si ho prožijeme a že bude fajn a také, že počasí se trošku moudří a že bude hezké léto. A říkám to také v souvislosti, protože teď tady kolem nás určitě sledujete počasí, tak v blízkosti tady nad Kladnem u nás je supercela. Tak doufám, že se vyždíme trošku někde jinde, ne tady. A hlavně, že to nebude provázet nějaká bouřka, aby náhodou nám nevypadl internet. Vždycky je to takové rizikové, když jsou takovéhle události vysílat, takže počítáme ze vším, ale zatím to funguje, takže fajn. Ale já bych řekl, takže doufám, že celá půjde druhým směrem. Ano. No. Já bych řekl, že spíš ta super cela tady je, protože ten Rakušan hlídá a všichni poslouchají, co tady kdo řekne, co se kam pověsí. Že jo, ale víš dále. Co, to, i to počasí toho má plný zuby. Jo, já se nedivím, že se celý, já se taky celím, když víme, že dnes byla schválena korespondenční volba. To je taková nepříjemná záležitost,
jak píšou v článku, který pak stáhli, tak tam bylo jasně řečeno, že ano, mladí, ty jsou spíše pro a tak dále, a že jsme jedna z mála zemí, kde ty korespondenční volby nejsou, a že teda ti mladí, jo, a ti starší teda spíše, že ne, no oni ty starší mají zkušenosti s tím, jak se dá manipulovat a také se toho obávají, protože vidíme, co se děje ve Spojených státech amerických, jak tam v minulých volbách zvítězil Biden, ale že tam byly černé duše. Prostě je spousta takových otazníků a hlavně vyvolávajících určité takovéhle pocity, protože my žijeme ve lži, a to si tady říkáme velmi často, že nám není říkána pravda, že je tady taková nejistota, a tady ty korespondenční volby, opět třeba dám příklad vedle sousední Rakousko, jak to tam dopadlo, tam se musely volby opakovat, protože byly sfalšované. Takže takovéhle záležitosti nás mohou čekat, a proto nevím, proč bych měla zrovna jásat, když vím, že tyto volby jsou schválené účelově, protože vládnoucí garnitura chce být stále u koryt. Vyhovuje jim to. Tady bych ocitoval, jak ukázali výsledky voleb v předchozích letech, mezi Čechy žijícími v zahraničí vedou spíše strany vládní koalice. No samozřejmě. Takže proč to asi bylo děláno? Že? Co ty, Katko? Jak to vidíš? No, vidím to tak, že se mi zdá, že celý svět kolem nás se prostě zbláznil. Ano. Že to, co se děje, není možný, že se prostě děje. Protože tady byly jasně daný pravidla a ty pravidla se teď nebudou dodržovat. Nebo, jo, je to zneužitelné. Ano. A je to zneužitelné do té míry, že nevíme, jaké budou ještě podmínky pro uznání českého občanství. Tohle jsou ještě takové detaily, ono to vypluje na povrch, protože zatím je to teda novela zákona, kterou bude schvalovat Senát. Pakliže by ji schválil, tak je to jasný, že prezident to schválí zcela určitě, takže já tady nevidím na těch dalších místech, na těch institucí, nevidím, že by tam byl nějaký problém, že by to někdo řekl stop. No a jako tohle ne. Jo. Tak já si vzhledem k tomu, že vlastně je schválená smlouva s VHO, tak si myslím, že to nejhorší nás teprve čeká. No, ano, je tady tak jasně daný cíl, jo, zničit všechno, na co jsme byli zvyklí, zlikvidovat národní státy a z lidí udělat vlastně jenom loutky nebo otroky a hlavně uspíšit jejich odchod tady z toho světa pomocí vakcinace a dalších jiných metod, víme. O tom radši nebudeme mluvit, aby jsme to nemuseli vypípat. Teď probíhá v Americe, myslím, že to stát Kansas, který podává žalobu na firmu Pfizer, takže ono toho bude toho víc, ale... No, samozřejmě mi se to totiž zdá jako zlej sen, protože všude ve světě kolem nás, tam se vlastně za to trestá a ta pravda vlastně vychází najevo, jenom u nás opět se za to trestá, jako například paní doktorka, a dělá se, jako by to pořád byl opravdový problém a věří vlastní lži, což je jako prostě neskutečný. Ano, přehlížejí lži, přehlížejí podvody a berou to tak, jako že vlastně to bylo přínosný. Jo? Víte, kolik ale je v tom peněz? Nejsme tady sami, jako i v Německu, tam také odsoudili paní doktorku za to, že falšovala to, že respektive dávala potvrzení o tom, že provedla vakcinaci,
a přitom ji teda neprovedla. Takže to byly falešná potvrzení. A takový člověk by si ale zasloužil ocenění. Ano, ale místo toho jí soud odsoudil a teda docela jako, myslím, ke 3 letům, byla to tvrdá pálka. A ona se bránila u toho soudu a říkala, že tady má vědecké poznatky a to, ale ten soud byl zcela jasně na straně korporací. To lobby farmaceutické je velmi silné a oni mají velkou moc, takže je to spíš i o osobní statečnosti soudce, říct ano, tady vlastně ta doktorka lidem pomohla. Ono víme, že to bylo. Ano, já jsem spíš šokovaná z toho, že ty lidi, kteří si nechtějí do dneška přiznat, že by to tak mohlo být, si nedají dohromady 1+1. Už jenom to, že jim nedochází, jak je možný, že krev neočkovaných je tak vzácná, jak to, že sperma neočkovaných je tak vzácné, že? To jsou věci, které by ty lidi měly zajímat a měly by se o to zajímat. Oni se o to nezajímají, Katko, z toho důvodu, protože mají strach. Protože většinou ti, kteří se o to zajímali už dřív a mají ten zdravý rozum a dostatek nedůvěry a pochybovali, tak se nenechali navakcinovat. A pak byla spousta lidí, kteří tomu skutečně uvěřili a i když mají nějaké informace případech a i ve svém okolí vidí konkrétní lidi, kteří mají po té vakcinaci problémy a docela velké problémy. Oni už mnohdy i připouštějí, že to je tedy z toho ten problém, že vznikl po tom očkování, ale oni si to nechtějí připouštět, protože mají strach. Normálně obyčejný strach. Ano. Já nebudu zmiňovat svůj případ, ale zmíním případ mojí babičky, která od vakcinace nechala se mi, já jsem jí řekla svůj názor na to, jak to vidím já, a nechala se mi, ať se svobodně rozhodne. Mm-hmm. Tak ona teda chudák šla, první to bylo, ale tak já jdu, já všichni tady umírají kolem mě, tak já půjdu. Tak říkám, tak jak chceš, babi, tak jsem jí tam ještě odvezla. Skoro jsem to obrečela, protože jsem si říkala, Ježíši Kriste, jo. No a když měla jít na to přeočkování, tak prostě to tak mělo být a nikdo tam nebyl. Tak já jsem se tak jako odfoukla, říkala jsem si, jo, tak dobrý, no jo, jenomže ona přišla další vlna. Nevím, jestli to byla mezi tím třetí nebo kolikátá. No a babička dostala strach, že ji nepustí do krámu a že ona bydlí sama a že my, než k ní přijdeme na návštěvu, tak co ona asi bude dělat? Teď mě nikam nepustí, tak já půjdu teda na tu druhou. No tak ona šla teda na tu druhou, jenomže paní doktorka řekla, že to už je teda pozdě, to musíte ještě na tu další. No a babička teda jako měla opravdu vážný střevní problémy. Ona hrdině nešla k doktoru. Já jsem hrdá, že jsem po 4 letech konečně našla preparát, který jí pomohl. Takže kdo má střevní problémy, spirulina chlorela je opravdu zázrak. Ano. Takže babička už má, zaplať pán Bůh, doufám, že po problému teď jí teda trápí záda, nohy, ale tak doufám, že to je jenom skříplej nerv a že bude zase v pořádku. No tak my taky přejeme samozřejmě rychlé uzdravení a aby neměla žádné bolesti, protože je to nepříjemné žít s něčím, co tě neustále trápí a vlastně bez takové té lehkosti bytí, kdy je ti dobře a máš spoustu energie, tak to já bych jí přála, aby takováhle doba by prostě nastala a by bylo fajn a nic jí nebolelo. A jinak musím teda ještě k tomu problému říct jeden případ konkrétní. Je to vlastně naše kamarádka, která učí na škole, je to paní učitelka na základní škole a ta
jediná z té školy vydržela a nenechala se navakcinovat. Vím, že ti, kteří vydrželi tu dobu, nebyla jednoduchá pro ty, kteří odmítli vakcinaci. Byli vystaveni posměškům, urážkám, ponižování a to bylo v jejím případě. Ona vydržela, ale jako opravdu to, co jí říkali, když mi to teda jako vyprávěla, tak jsem si říkala, no to je něco z prostýho, to je zajímavý, prostě jak i pedagogové dokážou být zlí a jak dokážou být sprostí. Jo, ona to teda vydržela a teďka se přehouply 2 roky a co myslíš, jo? Tam vlastně všichni jsou na té škole nemocný, mají problémy a najednou jí říká, ty jsi asi měla pravdu, no asi to nebylo úplně v pořádku. Najednou, jo, jí dávají takhle pozdě za pravdu. No, ale Byl to strašný tlak. Uh-huh. A pokud teda já bych měla říct svůj vlastní příběh, kdy po covidu jsem mi začaly strašné bolesti pánve a bederní páteře. Ano. A vlastně to bylo prostě přesně ono. Ošetří vás jenom, když jste očkovaný. Uh-huh. Já jsem prostě pořád odolávala, že jo, a protože trpím i na docela vážný plicní onemocnění, tak jsem se vyhýbala lidem. Já jsem se držela prostě v izolaci, co teda čert nechtěl, covid jsem dostala. Jasně. Působilo na mě jako, nedostala jsem kašel, což bylo pro mě jakoby hlavní. Nicméně mě potom začaly bolesti té pánve a byla jsem nucená teda jít k doktoru, který mi řekl, že je potřeba, abych se nechala očkovat. A já jsem řekla, že jsem prodělala covid, že mám teda ještě nějakou tu dobu imunitu. Tak na mě vyvíjeli nátlak zase jinak. Přes plíce, že prostě pokud dostanu to onemocnění, takže určitě zemřu, že tady mám šanci přežít. Strašení, ano. A teď s těma bolestma, že mě nikdo neošetří. A ty bolesti byly opravdu tak nesnesitelné, nebo stále jsou, bohužel, že mě to teda donutilo, že jsem si řekla, dobře, tak pokud nebudu mít ty bolesti, tak já do toho jdu. A až vlastně po té druhé dávce jsem se objevovaly informace čím dál víc, co vlastně obsahujou ty vakcíny a úplně mi z toho bylo na zvracení. Mm-hmm. Já jsem v první dávce nemohla mluvit, jo. Tohle to byla moje reakce, já jsem měla úplně tuhou čelist a to bylo něco hroznýho, já jsem normálně myslela, že ochrnu. Ano. A naštěstí tady byl můj syn a teda jako furt jsem se snažila mluvit, ale opravdu jsem měla strach. Ta druhá, doufám, že to bylo jenom placebo, protože jsem necítila opravdu nic, jo. Uh-huh. Ale to první bych nikomu nepřála. Ano. A je fakt, že mluvilo se o tom, že byly vlastně tři druhy těch vakcín. Ta první, že to bylo teda hodně silné, jo, obsahovalo to prostě ty látky, spike protein a tak dále. Pak tam byla další šarže, která byla taková jako méně, jako byla slabší. A pak tam bylo placebo. Tak já, jako oni ani neevidovali, komu co dávali. Ty vakcíny byly vlastně ve studii. Jo, to vzhledem tomu, že to testování probíhalo kratší dobu než 10 let, že ho nenaplňovalo všechny znaky toho testu, tak de facto to byla klinická studie a přesto, že to teda byla ta klinická studie, která je, tam se musí evidovat právě, kdo co dostal podle těch šarží, tak to by mělo být, aby prostě ta studie slouží k vědeckému nějakému účelu. Já si ale myslím, to nedělali. Já si myslím, že každý z nás, kdo se upřímně podívá sám sobě do svědomí a podívá se kolem sebe, ať je očkovaný nebo ne, tak musí přiznat, že kolem sebe má lidi, kteří mají nežádoucí účinky a to v podobě nádorů nebo zemřeli, nebo mají
prostě jiný neurologický a všechny možné diagnózy, nebo dokonce se setkávám i s lidmi, kteří jsou nediagnostikováni. Což je ještě horší, že? Ano. A teď si představte takovou věc, že jsou lidé, kteří se pohybují na té scéně naší a mají třeba i ty správné názory. A v době, kdy vlastně tady bylo to šílení, tak když někdo kritizoval tu šmakuládu, tak lidi, kteří ještě ke všemu byli v různých exekucích a tak dále, tak mi tady psali, že budeme mít krev na rukou, jak jsme zločinci a tohle, to, že sice teda jako, jo, a pak ještě... Peková, která tady vystupovala, tak taky, doktorka smrt. No, a pak ještě říkali, že zahazovali ty hlasy a že to SPD... lidem brání, aby se nechali vakcinovat a takovýhle různý nesmysly. No a i díky těmto lidem, kteří potom měli čistě náhodou nějaké zdravotní problémy a tak dále. Já si myslím, že Soňa Peková by měla dostat vyznamenání za zásluhy. Protože ona byla první a jediná, která o tom otevřeně mluvila. Ano. A která taky ty testy provedla. A která ukázala, co obsahují ty roušky a respirátory. Ano. Ale víš, ona se setkala s obrovskou nechutí, když se jí potom minister zdravotnictví Adam Vojtěch omluvil, jakože, protože jí očernili. Oni prostě z ní chtěli udělat i zlodějku, jo? Že byla v nějaké firmě a tam došlo ke spronevěře a ona byla jenom čistě jenom zaměstnanec, nic jiného. A to, co se dělo kolem a co tam probíhalo, na to neměla absolutně žádný vliv. Ale přesto ten mainstream vytáhl nějaký věci, protože oni vždycky musí očerňovat, že jo, toho svého v uvozovkách třídního nepřítele. Jo. Takže to byla ta Soňa Peková, která se takhle hrdinsky vlastně postavila k pravdě čelem a díky ní byly potom i ty testy mnohem levnější, protože ty původní ceny za otestování, to se posílalo buď to do Itálie, nebo se to posílalo do Německa, tak vycházely na 5 000 a ona to udělala mnohem levněji. Myslím, že to ani nedosahovalo asi 2 000. Ne? Já, protože už jsem to tady zmiňovala, že trpím na to plicní onemocnění, takže já trpím na spontánní pneumotoraxi. Takže prostě pro mě je větší kašel hrozba smrti, jo. Takže když jsem viděla, jak z Itálie prostě něco jde sem, tak jsem měla strach. Přiznávám, že ano, měla jsem strach, protože vím, že mě může zabít i obyčejný kašel, natož prostě Bůh ví co, jo. Ano, nikdo nevěděl, co to je, že? Samozřejmě. Takže jsem opravdu jakoby... dodržovala nějaký režim, nechodila jsem mezi lidi a když jsem šla ven, tak jsem nosila respirátor, protože i všichni kolem mě prostě říkali, Ježišmarie, ty nám umřeš a neblázni, nechoď ven. A říkám, já musím jít ven. A ten respirátor po tom čase nošení mě prostě dělal tak strašně špatně na to dechání. Ano. A pak jsem si to teprve všechno začala uvědomovat, že mě to vlastně všechno škodí, jo. Že vlastně, jak mě to může, ono mi to sice jako pomáhá, ale přece od těch virů mě to stejně jakoby nepomůže, ale nakonec to zabíjí mě, protože vlastně já nedýchám čerstvý vzduch. Jasně. A dýcháš vlastně svoje splodiny. No, já bych tomu dořekl ještě k té Soně Pekový. Pak Soně Peková má takový názory, které jsou, dejme tomu, specifický, ne každým úplně sednou. A lidé, názory na co? No prostě duchovního rázu, řekneme. Ale tak já nevím, Pekovou znám pouze jako jasně, odborníka. Řekněme, že prostě takhle to bylo. Ona má ty názory, jaké má právo samozřejmě mít, ale spousta lidí se zachovalo tak, že prostě už teďka Soňu Pekovou vůbec neberou. Na všechny zásluhy se zapomnělo a najednou prostě ten člověk už je nezajímá a už ho ani nezná. Víte co, já si myslím, že Soňa Peková je člověk a pokud ona žije tak, aby byla šťastná, tak je to, jasně, je to její volba a nikomu do toho nic není. A pokud jako jsou zlí jazyci, tak ať si jsou.
A tak každý má právo na názor, na některé věci a je to naprosto její věc, já ji můžu pochopit, jo, na jakém základě ona třeba tomu věří a hlavně tam byla taky skupina lidí, která se znelíbila, protože se teďka nehodí, takže i tady to tím, že ona vlastně tam vystupovala, tak na ní opět zase, víš co, vrhají špatný jako světlo, jaká ona ne, vůbec ne, to je odvážná ženská a říkám, ať si věří komu a čemu chce, je to její věc. Já tyhle zprávy ani nečtu, protože ne. Pro mě to je prostě bulvár. Přesně tak, takováhle drbárna, to je jak na Pavlači. Já se podívám do seznamu a říkám si, Hergot, jsou na Pavlači. Jako na jednu stranu, co je komu potom, jestli Dusko je namalovaná nebo nenamalovaná. To je vlastně to samý, že jo? Přesně tak. A nebo třeba máte doma chytrou žárovku a už nejste vlastenci, už jste podporovatelé. Chytrá žárovka. To existuje, jo? Ano, to existuje. Ano. Jak to funguje? Funguje to tak, žárovka. Že si to můžete třeba zapnout na vypnu pomocí mobilního telefonu, což se zase nesmí, některým lidem to vadí a tak dále. No ale to je taková spíš úsměvný věci, jo, takže takové. No tak dobře, takže jsme tady probrali, kdo nejvíce začal otevírat lidem oči a kdo upozorňoval na to, jak vlastně to probíhá. Víš, co je paradox, že tady máme nějakou hygienickou, epidemiologickou laboratoř a ta má zastoupení vlastně ve všech krajích a tak dále. A tady ta instituce nevydala žádný pokyn k tomu, že by tady byla nějaká epidemická nějaká hrozba. Jo? Já si myslím, že tady v tom státě si od doby covidové všichni dělají, co chtějí. Přesně. A všechno jim prochází. Mm-hmm. Byly to média, kde jsme se dočetli, že jo, která na nás chrlila ty šílené zprávy. Nakonec ano, my jsme nevěděli, o co jde. Neměli jsme s tím žádnou zkušenost, teď už máme. Jo. Máme další zkušenost špatnou, bych řekla, právě teda díky tomu procesu, který probíhal tý v uvozovkách pandemii. Takže už víme, že si musíme dávat ještě větší pozor a že nesmíme všemu věřit a i když teda to podávají tak manipulativním způsobem, že člověk by třeba chtěl, ale je vždycky potřeba zapochybovat, uvědomit si, jaké jsme společnosti, že je to společnost, která nezáleží na lidech. Vidíte to na zákonech, které vydávají a podle toho, říkám, po ovoci je poznáte, takže víme, že od nich nemůžeme očekávat žádné milosrdenství, pravdu a tak dále. Ne, vždycky budou mlžit a vždycky si budou vymýšlet a chovat se účelově tak, aby to bylo v jejich prospěch a ne ve prospěch prostě tady toho národa. Bohužel. Dneska, ať se podíváme, na co se podíváme, tak všechno je mířené proti nám. Všechno. Je to tak. Tak já bych teďka docela, jestli chceš, nebo jestli ještě k tomu chceš. Doufám, že nás nevypípají. Já jsem chtěla ještě říct našim posluchačům, že jsme to nemohli náš minulý díl sdílet na YouTube, protože jsme mluvili moc o vakcínách a oni by nás zablokovali. Takže náš pořad najdete v archivu. Oni totiž všechno schvalují, jo? To je prostě všechno schválené a když se jim to nelíbí, tak tam dávají nějaký žlutý dolary a já nevím, co všechno tam dávají. Nebo dávají sankce a věřte tomu, že i my jsme, je nad námi ten Damoklův meč těch sankcí a my teď nesmíme udělat chybu, protože jinak dojde k tomu, že ten kanál neuslyšíte. Bohužel někdo taky řekne, tak to dejte tam na ty. A takovou máme demokracii. Jasně. A jenom dodám, někdo řekne, tak si to dejte na nějaký týdní platformy, ale když něco někam dáte, pak uděláte kampaň, tak vám ještě lidi vynadají, já se musím registrovat, já musím tohleto a tamhle to. Takže když chcete oslovit lidi, musíte být prostě na platformách, kde jste lidi. Martine, já bych to viděla tak, když se najde dobrovolník, který to bude s úsměvem obsluhovat. Věnovat tomu čas. Ano. Nemálo času.
Pozor. To jako je to hrozný, ale já tady vidím, Martin do noci prostě pracuje, má taky určitě zaznamenáváte třeba na svých mailech, že vám přijdou zprávy. To je opravdu jeho práce. Kdy tedy do noci on takhle vlastně dělá ano. tu propagaci. Takže... Martine, děkujeme. No, dobře. Kdyby se chtěl ještě někdo přihlásit, že by třeba odebíral takový ten zpravodaj těch pořadů, tak může napsat na studio.kladno/svobodné/radio@seznam.cz a případně může rovnou odebírat náš kanál Spolek Svobodné rádio. Tím pádem i to rádio podpoří, protože v těch videích jsou nějaké reklamy. A může takové i třeba i ty informace o tom našem kanálu šířit, aby jsme třeba dosáhli... A hlavně bude mít úplně z první ruky, že jo? Ano, a bude to mít dřív než na našem webu ty pořady. A také vlastně může šířit i ten odkaz na ten kanál, aby jsme do konce roku 2024 třeba dosáhli 50 000 odběratelů. Teďka máme nějakých 33 400. Tím víc budeme slyšet. Ano, když jsme u těch technikálí, Martine, tak já bych tady zmínila jeden problém, který se objevuje čas od času u někoho na počítači, že si pustí naše rádio a objeví se mu tam porno. Ano. To si tady posluchači stěžují, samozřejmě je to oprávněná stížnost a teď my teda v tom nejedeme, abych tak řekla. My opravdu tam nic takového nezdílíme, je to nějaký vir, nějaká falešná reklama a je to, máme to nafocené. Je potřeba, když teda někdo něco takového uvidí, aby si to teda takzvaně ofotil mobilním telefonem, případně si je ve Windows takzvané výstřižky obrazovky a poslal to třeba na to studio Kladno, jak jsem říkal tady na tu e-mailovou adresu, takže pak to můžeme předat našim technikům, protože když někdo řekne, já jsem tam něco viděl, no tak jako musí to být nějak zaznamenaný, aby jsme my mohli na to nějak reagovat. Ano, a hlavně teda ten náš webmaster, on potřebuje mít to zdokladovaný. Takže když se něco takového stane, a tak můžete pomoci té věci, aby se to přestalo objevovat a aby to nezatěžovalo a neobtěžovalo naše posluchače. Tak. Uděláme v tom maximum. No ale potřebujeme prostě nějakou tu fotodokumentaci, že to tam prostě je a nejlépe třeba i nahrát nějaké video, z jaké adresy jste prostě šli na rádio, co se tam objevilo a tak dále. Ale říkám, ta fotodokumentace, to je zřejmě to minimum, co je potřeba k tomu, aby jsme mohli nějak postupovat dál. Ona ta fotodokumentace, to už teď se bude týkat dalšího tématu. Katko, ty jsi dneska psala pěkný článek o tom, že vlastně my se odvoláváme, nebo my se dožadujeme zjednání nápravy od ústavního soudu právě ve věci, které jsme figurovali, kdy teda byl Spolek Svobodného rádia plus tři mušketýři odsouzeni za pořad o Katyni. Ten článek je moc pěkný, to jsem ti chtěla teda poděkovat, že vlastně jaký děláš takhle osvětu a informuješ lidi. Protože... A teď už ti dám slovo, buď tak hodná. Ne, mě to naskočilo náhodnou prostě na Google, na té první straně, že jak tam máte ty zprávy, tak tam čtu Skála z KSČM, odsouzený za popírání masakru polských zajaců v Katyni, že se odvolal a teď prostě vydal to i rozhlas a ten článek mě prostě je to napsaný takovým způsobem, že jsem na to musela jakoby prostě reagovat. Mm-hmm. Tam je zajímavý, ano. Odsouzen za popírání zločinů, nebo teda masakru v Katyni. Ale nic takového se nepopíralo. Protože já si stojím za tím, že je to nespravedlivě souzená a odsouzená tak kauza. Přesně. Je to politická kauza. Ano, byly to politické procesy a bude to tedy politický proces, jestli teda to dotáhneme takhle do té další fáze. Bylo jasně dopředu daný, jak bude znít verdikt a usnesení, které četl pan soudce asi 20 minut, tak my jsme měli přestávku 10 minut, aby on mohl jaksi sepsat to
usnesení závěrečné jsme se vrátili, tak on už tu litanii měl připravenou. My jsme už o tom si mluvili, ale je to potřeba si to pořád připomínat, co vlastně tady ta doba, jo, co nám přináší. Hmm. Je fakt, že dokud se člověka to konkrétně nedotkne, tak se dívá na to s takovým tím odstupem a možná ve většině případů laxností, ale jsou lidé, kterým já velice jsem vděčná a děkuju i Katko tobě a všem našim podporovatelům a všichni, kteří tam přišli podpořit vlastně tady to svobodné rádio a ty tři mušketýry, pana Václavíka, pana Skálu a Vladimíra Kapala. Já jsem tam s nima seděla jako představitel svobodného rádia, protože Vladimír jako účastník toho nemohl zastupovat zároveň teda svobodné rádio. Ale já musím říci, že mě tam s těmi mušketýry bylo velice dobře, protože oni měli pravdu. Oni bojovali za pravdu, nic neudělali, nic se nepopíralo, nic takového. Jo. Ano, ano, přesně. A soud nás poškodil, protože ano. Nám měl za zlé, že odvysíláme pořád. Vemte si to, že ze zákona máte právo na to šířit své názory. Jo, je to svoboda slova, svoboda projevu. Svoboda projevu, to je právě rádio. Pomocí toho rádia ten názor se dostane do éteru, ale nikdy bychom nepopírali jakýkoliv zločin. Ale víš, jak to krásně zní v uvozovkách? Pokud si moc dobře pamatuju, tak na začátku pořadu to bylo dost jasně řečený, že nikdo nepřišel kázat něco, něco jiného, že přišli prostě diskutovat. Ale ano, víte, jak to v těch zprávách krásně zazní, že oni popírali válečné zločiny, jak ty lidi řeknou, no podívejte se na ně, no takovým to přece nemůže projít, ale ve své podstatě, o co tam šlo, ty lidi už si prostě vůbec ten pořad nenajdou, ono jim to vlastně takhle předžvíkají ty média, aby to teda vypadalo, jo, že teda to přece to není možné, aby se někdo odvolal, když teda naši novináři tvrdí, tady, že oni... Ale prostě, pokud jsme v demokratické společnosti, tak by přece tak musí být možný normálně historicky diskutovat o historických událostech. A vůbec o takovýhle události, to není událost jako, že jen tak nějaká, že jo? No a nebo třeba... A ani jeden z nich nespochybňovali tragédii. Přímí svědci, bohužel, ale oni přednášeli, oni přednesli, že mají prostě ty argumenty. Ano. Že tady jsou prostě nový důkazy a že by mohli být za ně odpovědní Němci. A že by měli, nikoliv Sověti. Ne, takhle já bych řekla, že ty důkazy měly zaznít a to bylo všechno, rozumíš? Jo, ty důkazy měly zaznít a oni vlastně nám neumožnili potom vlastně ty důkazy tam ano, říci, vůbec. Jo, vůbec. Ano, jo, to nebyl soud, který by byl spravedlivý, no to už vůbec ne, a který by byl i nezákonný, protože to bylo všechno připravené. Já jsem tam na začátku, vlastně když jsem vystoupila, tak jsem mluvila o tom, že vzpomeňme si na Paříž na Charles Hebdo, kdy politici, představitelé státu, Merkelová, Hollande a další, tam stály v jednotné hrázi, jako skály tam stály, aby podpořili svobodu slova a my se budeme za tu svobodu slova prát a takový ty, jo, ta jednota, jo, ta demokracie tady musí být. No a to je jenom prostě jakovýhle farizejství a potom, když teda dojde na konkrétní příklad nebo případ jako náš, tak jako co? Tak vlastně... to vyšumí a je to špatně. A to svobodné rádio má právo sdělovat lidem nějaké názory. O toho my tady taky jsme, že jo, a snažíme se být spravedliví. Ale prostě tady vlastně vychází kniha Goebbelsovy deníky, že jo? Ano. A která byla předložena jako důkaz, kterým se tam vlastně minister propagandy zmiňuje o této události. Ano. A
to je to bylo soudem ignorováno jako důkaz. Ano. A to by nemělo být ignorováno. On tam píše něco v tom smyslu, jako že jim to vyšlo. Jo, teda s tou Katyní, že jim to vyšlo. Takže... A vůbec jako to ten článek, že vlastně vůbec místo toho, aby vám dali vůbec šanci se bránit. Jasně. Tak oni v tom článku byli normálně označovaní jako, že jsou rehabilitátory komunistického režimu. No, tak teď víš, jaká je teď retorika, kdy... Dobře, ale v České republice přece není zakázaná komunistická strana, nebo je? No, samozřejmě, že není, protože soud neshledal, že by byla nedemokratická. Kdyby byla nedemokratická, tak by ani nemohla být ustanovena. Takže všechny strany, které vlastně soud schvaluje, jsou strany demokratické. A to, co tady je, to je jenom taková válečná propaganda, která jede na plné obrátky a která má za úkol dehonestovat všechno, co je normální, co je spravedlivé, co... rozumíš, jo? Takový prostě... No jistě, jako... no, vy jste byli nejen jako, že nezákonně potrestaný, ale vy jste byli i veřejně ponížený. Ano. Jistě, že ano. No, jasně, dehonestovaný, jo. Ano, to už prostě zpochybňuje integritu našeho právního systému. No tak, jak vidíš, tak asi právní stát nejsme, když se tady nedodržely jasný atributy nějakého zákonného soudu. No jasně, a tady máme přesně ten případ toho, že je to politický proces. A tak teda ten musí být někým objednán a financován. A tak to je jasný, že pětikoalice má zájem na tomhle tom, ale dobře, oni říkají, vy jste porušili, že se o tomhle tom nesmí takhle a takhle mluvit. Já nevím teda, já jsem nikde nečetl, že se nesmí nějaký prostě ty nový pohledy na tyhle ty události, že se to nesmí prezentovat. No, jo? Při výslechu na policii, tak vlastně Vladimír mi řekl, no neměli jste o tom mluvit. A on říká, aha, no a je tady jako nějaký zákon nebo nějaké nařízení, jako že se o tom nesmí mluvit. A, no to není, ale jasně. Ale vy byste neměli. Ano, to je ta autocenzura, o to jim jde. Není tady cenzura, ale... autocenzura, a to je dobrovolný a to musíte vy sami naplnit a prostě řídit se tím, co vám řekne rozum, že když nebudete se chovat podle jediné správné pravdy, která je tady uznávaná, tak vlastně vy se dopouštíte zločinu. Ale já si dovedu představit, že nastane taková věc, že někdo pověsí prádlo, které bude třeba i nějakou normální barvu mít a oni řeknou, ale to nejsou vaše trenýrky, to je ruská vlajka. No jasně, ale ne, tady vychází, tady byste normálně, ale jakoby vy jste obvinění jakoby s cílem rehabilitovat komunistický režim. Ano, tak přesně takhle oni to posazují. To je mimo rámec. Jako, no je. Nejlepší to bylo... Ale vidíš, že prodejní novináři se toho chytí, protože oni mají za úkol psát nikoli pravdu nebo to, ale to, co vlastně chce jejich páníček. A jejimi páničky jsou pro globaličtí majitelé, kteří potřebují tady vytvořit takovou situaci. My se prostě nehodíme, jo? Do toho názoru, který oni tady razí, ty liptardi, nebo globalisti, nebo já nevím, jak ještě jinak je nazvat, ale v každém případě to, co se tady děje, tenhle ten experiment na lidech, který vůbec nevytváří žádnou naději na lepší budoucnost, ale naopak vytváří hrůzu z toho, že by mohla nastat válka, tak jako tohle to oni podporují, protože páníček jim to zadal. Ale tam je zajímavé, že soudce Hübner zmiňoval, a to si můžete i dohledat v záznamech, že by se mohlo takhle špatně vlastně ten případ a ten pořad, že by to špatně působilo na mládež.
která přece je taková, že tomu mainstreamu nevěří. Jo, pokud já vím, tak všichni ty mladí to většinou hltají, anebo teda, když jim je to jedno, tak to stejně dostávají nějakým způsobem ve škole, takže jsou ty, mají ten správný názor, tak mně to přišlo takový úsměvný. A že oni teda teďka mají problém s těma mladýma, že oni se neučej a tak dále, takže přiznal určitý to selhání toho systému, že prostě systém stojí za prd, nicméně on za něj bude nadále kopat, že ho Hübner, a s tím, aby se nekazila mládež. No to mě připomíná... Já si myslím, že ten váš případ by měl být opravdu důkladně prozkoumaný. Aby se opravdu zajistilo to, že vám nebyly porušeny veškeré vaše základní práva. Jako třeba předložení těch důkazů. Ano. No jenže, Katko, to právě to se vůbec nehodilo, jo, protože historie daná, tím chtěl pan soudce říct, že prostě už má připravený ten rozsudek. No. A nebude se o tom diskutovat, tak si tady říkejte, co chcete, když tam pan Václavík opravdu velice detailně... No protože v případě, že se ukáže, že jste opravdu jakože nevinní, tak by měl nést od zodpovědnost ten, kdo to měl všechno na svědomí. Mě trošku celé to, ta soudní, ta pře připomínala trochu žebráckou operu od Jiřího Šlitra a Jiřího Suchýho, kdy oni vlastně dostávají milost, ale již jsou odsouzeni k trestu smrti a čekají, jak to dopadne. A ta milost se k ním blíží, ale tam už prostě je připravený ten praporek, teda, že budou oběšeni. A oni, dokud zpívají, tak vlastně ještě pořád mají tu naději. A já si tak připadám skoro jak z té opery, že taky ještě pořád mluvíme, ještě pořád máme naději, ale to propadliště s tou oprátkou je tam připravené. Tak asi takhle bych řekla, že ten pocit jsem teda z toho nepěkný měla. Musím říct, že si samozřejmě vážíme toho zájmu, který byl, ten celý případ, a určitě i děkujeme za podporu. Ano, nicméně bohužel... Já vlastně poprvé můžu taky takhle veřejně poděkovat všem, kteří posílali abolice pro vás. Protože vy jste ukázali, že jste naprosto dokonalí. Mně přišlo během týdne tolik abolic, že jsem z toho byla úplně v šoku a měla jsem strašnou radost, že tolik lidí stojí za váma. Mm-hmm. Bohužel. Musím to říct, tak, bohužel, že vůbec k tomuhle došlo, ale ono, to bylo připravené, oni potřebovali hlavně dosáhnout na Josefa Skálu, který kandidoval na post prezidenta. A nakonec teda nesebral podpisy, bohužel, a to už je z jakéhokoliv důvodu. Já vidím, že když KSČM chce, tak dokáže oslovit a zmobilizovat a tak dále spoustu lidí. Ale v případu právě toho Josefa Skály k tomu nedošlo, protože jakoby KSČM byla v té době chromá kachna, která nedokáže zorganizovat podpis svému kandidátovi. Bylo to 50 tisíc podpisů a tohle to KSČM nedokázala. A proto s jistým pocitem z takového nějakého rezavého krumpáče v ústech. Já musím mluvit teda o vítězství teďka do těch eurovoleb, protože mám tu pachuť v ústech. Jo. Tak asi takhle. Já jenom bych tomu ještě k tomu Josefovi Skálovi. Spousta lidí na alternativě se tady zaklínalo, jak fandí KSČM a panu Skálovi a jak by za něj skákali do vohně. Ale
já jsem si nevšiml na těch takzvaných správných alternativních médiích, že by teda dělali se nějaké petice a nějakou prostě sebereme panu Skálovi teda ty hlasy a pomůžeme mu. Takže ono to je opravdu jenom, neříkám, že takové nebyly, ale prostě ten zájem nebyl takový, jak prostě se někteří lidé předvádějí. Takže musím říct, že opravdu to musí lidé dají na takovou tu hezké pozlátko a pak jsou schopni třeba i něco udělat, ale jakmile to není prostě úplně 100%, tak oni řeknou, no ale oni to nějak nazbírají, oni to nějak dají, já se možná přidám, až bude jenom, hotovo. Já bych chtěla říct, že ty skálopevní sbírali, já když teda se vzpomenu na Moniku Kotkovou, ta teda vyzbírala úplně nejvíc ze všech podpisů. To teda jako, to je šikovná holka. Ano. Já jsem jim pomáhala v tom období, teda jako jsem bojovala s tou bolestí už, takže to bylo to těžký, ale bylo to takový to postavení se té bolesti s tím, že vlastně pomůžu dobrý věci, jo. Takže jsem z toho měla radost, až na to, že opravdu ta strana toho pana doktora nepodpořila. Ano, a právě to je takový. Ale on si to nezaslouží, správně. Přesně. Já bych tak řekla, že ta strana by ho si ho měla hýčkat a měla by být ráda, že ještě někdo takový žije. No ano, ale jak je vidět, tak ta strana si takových lidí neváží a jede si nějakých jiných kolejích a nedokáže vlastně vytěžit tady toho člověka, jeho vědomosti a i to, že má velkou podporu mezi a zvláště mezi našimi posluchači. Jo, takže oni od ní dali ruce pryč. Je fakt, že když se podíváš na celonárodní, na ty nálady, tak asi v tom vítězném boji, kdyby se jí dostal do finále, tak už to bylo tak ošetřené všechno, že by nezvítězil. Ale byl by to boj. Tohleto, to byl umíráče. Já si myslím, že se nám ukázalo spousta charakterů, spousty lidí. A jak říkáte, máte pravdu, jako to, kdyby se tam dostal, to by byl asi skandál, jo. No, protože on by byl prostě maják mezi všema, protože on si pro tuhle tu faleš nehodí. No, určitě. To mi trošku připomíná takovou situaci s tím s Ficem, který se taky nehodil a jak je vidět, ano, tak přesně. Příznivci a vyznavači proudu, který vyznává progresivné Slovensko a který tady vyznává pětikoalice a tak dále, tak oni jsou tak úskoční a tak prostě zlí, jo, že si vůbec nedovedu představit, že by zkousli takového prezidenta, že by to neskousli. A že vlastně to, že se tam ten Pepa Skála nedostal, tak mu de facto zachránilo život nebo zdraví. Takže vlastně děkujeme Bohu a třeba přijdou ty lepší časy a tu prezidentskou možnost bude mít znovu, že? Jako víš, nikdy nic není úplně na jeden furt. Jistě. Nevíme, co bude zítra. A ano, ono se to tak někdy vleče a pak to hrupne. Bohužel my jsme tady v té kotlině, tak nějak jako sedíme na zadku a nezvedáme ho a vždycky vlastně čekáme, že někde něco se spustí. Jo. Ale ty blaničtí rytíři, kteří vlastně, to je ten národ, tak pakliže bude jenom čekat a nebude nic dělat. A oni jsou možnosti něco dělat, ale je to nepohodlné. Já tím postupem času, jak vidím, jak se to všechno vyhrocuje a jak to všechno dopadá, tak když se vezmeme ty konspirační teorie, měli by přežít jenom vlastenci, tak nás přežije jenom pár. A jenom vlastně nás pár může budovat vlastně novou vlast. No, jak víš, tak válka, byť ji nikdo nikomu nevyhlásil,
Tak tady probíhá na východ od nás, na východní Ukrajině. Je až alarmující, že se u nás stále mlčí. A tady se nemluví o tom z důvodu jako nějaké propagandy, se nesmí mluvit o tom, kolik už tam padlo lidí. Je to hrozné, protože každý lidský život má cenu. A když si vemeš, kolik je tam synů, kolik je tam mrtvých otců, dětí. Utrpení. Je to něco hroznýho. Oni zřídili jednotku pro těhotné ženy. Je tohle to vůbec normální? Ale oni to nezřídili jenom na Ukrajině, oni to mají i v Polsku. Mm-hmm. Tohle to není normální. No, když se podíváš do Izraele, tak tam pokud, teda tam byla povinnost braná i pro ženy, tak pokud byla ta žena těhotná, tak nebo měla malé děti, tak vlastně z toho vypadla, z toho systému. Ale jak je vidět, nouze naučila ale i těhotné ženy. Ano, ale to znamená jenom jediný, když vlastně i těhotné ženy můžou umírat. No ano. Potom nebudou následovníci. No ještě, žena. Produktivní žena byla vždycky přece chráněná, protože ona byla ta, která vlastně zaručovala, že nevymře ten národ. Ano, přesně tak. A dneska, nebo takhle, když si to vezmeme, takže ještě těhotnou tam pošlou, takže zemřou dva lidi v jednom a to je konec. Tady. No to jsou ty výdobytky 21. století. Tam prostě směřuje svět, je to zvrhlé, ty jsi říkal, tady není nic normálního, no není. Tohle prostě opravdu nikdy nebylo. I za druhé světové války, ano, samozřejmě, že byly ženy, které šly bojovat. Ano, a není těhotné. Ale nebyla tam ta povinnost, jo? Tohle to je zvěrstvo a nevěřím tomu, že normální těhotná žena si oblíkne na sebe uniformu a půjde do zákupu, kde se bude plazit. Ano. No to přece to je bláznoství. Takže tohleto, jako to není normální. Nehledě na to, že tam teď se rozšířil tyfus, střevní tyfus, a že tam prostě mají takovéhle problémy zdravotní a na to se pakliže je tam neléčené, tak se na to i umírá. A navíc se to šíří, takže tam může opravdu být epidemiologická situace, kdy se bude houfně umírat na takovéhle nemoci dřív, možná v první světové válce, nebo prostě ve válkách k tomu docházelo, ale tady jsem takhle blízko od nás se vybíjejí Slované, protože to vyhovuje cizím zájmům, přesně tak. A bylo to všechno připravené, protože ten hegemonismus toho západu, a už jsme opět, že oni se neumějí chovat jinak než neokolonialisticky. Podívejme se, jestli mělo Rusko nějaké kolonie, které by prostě jako takhle vytěžovalo ve svůj prospěch, jo? Nebo jestli Československá republika měla nějaké kolonie. Neměla, ale ten západ, ten má ty koloniální sklony. Vlastně ona je to taková jejich filozofie. Rozšiřovat se, hegemonismus, ano, a kořistit. Ano. A kořistit, jo? Já bych si toto téma nechala na další hodinku. Určitě. Potom jakoby to rozvíst, ale ano. Chtěla bych říct, že je to tak přesně tak, jak říkáš. Oni se... To, že někdo prohlásil, že zlo přichází z východu. Ne, z východu nám, přátelé, přišla svoboda. Ze západu nám přichází zlo, který se rozšiřuje dál. A bohužel ten východ už nemá jinou možnost. Teď my máme historické zkušenosti. Právě červen, to je vlastně takový velký vykřičník v našich dějinách, k čemu všemu došlo.
minule jsme se o tom bavili, vypálení Lidic a dalších obcí, no, jako následek atentátu na Heydricha. Ale my jsme byli určený k vyhlazení. On vlastně, ano, říká se, že vlastně jakoby všude jsou uváděni jakoby Židi. Teď se setkávám, že jsou hodně zmiňovaní Romové. Ale nikdo se nezmiňuje o nás, o Slovanech. Ne. A jaký zvěrstva na nás páchali. Ano, přitom, a co všechno s náma dělali. Ano, vlastně Slovanů bylo nejvíc, kteří doplatili právě na druhou světovou válku. Ano, a proč? Padlo nejvíc protože, Slovanů. Protože mají odlišnou kulturu od té západní. Západní neuznává rodinu, západní neuznává hodnoty žití a vytváření další budoucnosti. Mm-hmm. No ano, tam prostě ty peníze, ten zisk je na prvním místě, ale hodnota toho národa je o něčem jiném. A já bych tady vůbec zmínila, že já vnímám svět vlastně jako tři filozofické směry. Teďka nemluvím o Africe, která se probouzí, ale jako na tu starší civilizaci. Západ, Rusko, Čína. A Čína má Konfucia a další myslitele. A ten konfucianismus, to je vlastně takový směr filozofický, kdy zjednodušeně řečeno, kdo obchoduje, nebojuje. A oni se šíří díky obchodu, protože tím, že obchodují a nebojují, tak oni prosperují. Pak tady máme Rusko, Slovany, pravoslaví a takovej ten, my nemáme ve svých povahách a vidíme to i proto, že říkají, že jsme taková hlubičí povaha, že prostě, že nezvedneme, nejsme agresivní a tak dále. Jo. To je díky tomu, že máme slovanskou krev a vždy jsme ochotní spíše se domluvit, než bojovat. A pak máš hegemonistický západ, který kořistí. Já v nich vidím, že jsou to vlastně takový piráti. Jo? Ano. Morgan. Je to tak? No. Je to tak? Morgan, když se vezmeme, jak se zachovali jak se zachovali Američani na konci druhé světové války, když opouštěl Wehrmacht naší zemi, ano. Jak se kamarádičkovali spolu, ano. Kolik vědců unesli, dejme tomu v uvozovkách unesli. No, mozku, protože, že? Jako, protože no. Jenom díky nim ty nacisti přežili, jenom díky ním. Vlastně díky. Podívej se, jak vytěžovali Brauna, že jo, díky němu vlastně oni měli rakety, které byly schopné lítat do vesmíru a je to tak, oni vždycky vytěžují mozky, které si zaplatí, jo, aby pro ně dělali. No je to o tom dolaru, jo, takhle oni vlastně přemýšlí a není to takové to, jako ty pán, já pán a prostě pro nás, pro oba to bude výhodné, tak to už teda vůbec ne. To vidíme právě třeba v Rusku. Jo. My jsme si ani neuvědomovali, když jsme tady měli ty sovětská vojska, která tady byla umístěna dočasně, tak jsme si neuvědomovali, jaká je to pohoda, že oni nás vlastně ani nějak... Chrání. Přesně tak, oni tady byli jako něco, co nám nebralo naší identitu, jo. Nezasahovalo Vy si to třeba pamatujete, tu dobu. Já si to nepamatuju, protože vzhledem k tomu, že jsem 88. ročník, tak si to nepamatuju. Ale když se mě jako v uvozovkách mladýho člověka zeptá, proč jako víc východ než západ, tak by si každý měl takovou otázku položit, jestli lepší je uznávat hodnoty rodiny, uznávat prostě hodnoty úcty jeden k druhému, ke staršímu člověku, úcty k učiteli,
Prostě, aby neexistovalo žádný trans dítě, ale je dítě a je kluk a holka a nic jiného nikdy nebude. Přesně tak, Katko. My teďka si dáme přestávku, za 4 hodiny jsme tady zpátky a budeme pokračovat i třeba v tom, vlastně jak ti mladí, kteří nezažili 68. rok, 60. léta, 50. léta, tak jak vlastně se dívají na to, co je pro ně vlastně jako norma, jo? Jakým způsobem vlastně to vnímají, protože starší lidé to mají v kontextu událostí, které pro mladé jsou příliš vzdálené. Já jsem taky říkala, jaký to asi bylo, když byla ta válka, ale to už je hrozně dávno. Ale ono zas, když to vemu, tak to až tak dávno nebylo, ale my už jsme ji necítili. Takže tohleto bychom třeba se mohli ještě, třeba mě by to velmi zajímalo. Určitě, určitě, jo? ráda Dobře. Odpovím. Takže teďka si dáme několik písniček s Tomášem Ortelem. Jsou to písničky, které jsme ještě tady nehráli, tak přeji příjemný poslech a za 4 hodiny jsme zpět.
bez posunu to zdejmo. Na klonu se vynést, hlavně netrefit kon. Okruhy závodní, stali se mou druhou. Penále na pár dní, jsem si jednou novou. Přes kod dál v uších zní, jistou se pobije. Na log, kdo pochopí, kdo nepadá, ten nezrychluje. Nezrychluje. A mění moje srdce v kov.
až vykalí se do běla. Jazyk můj jak ostří meče, se kterým neuteče vaše duše zbabělá. Nenáviděn pro svůj sen, co má lidem odkrýt oči, do mé cesty kdo vkročí, nebude mít dobrý den. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou, ve kterém dnes je s námi Kateřina Benkem. Já ji zdravím. Krásný večer, jsem tu, krásný večer. Už tady máme taky takovou obrovskou bouři, takže doufám, že se nám to nepřeruší, přátelé. Mám takový pocit, že se to přesunulo někam k tobě, když to tady u nás neuspělo. Ano. Tak a další informace. Je to tady. Už to bouchá, jo? Takže vážení přátelé, my jsme se domluvili, že v dnešním pořadu, v druhé polovině, jsme v něm, tak máte možnost zatelefonovat. Martin vám řekne telefonní číslo a je zde možná interakce, jestli máte zájem. Už něco přišlo, já to tady přečtu, protože to musíme trošku taky... Akční. To není, prostě, my jsme tady sami, že jo. Dobrý večer, pánové, díky za zajímavý pořad. Co říkáte na to, že příštím šéfem na to má být Mark Rutte? Díky za odpověď, ale na té z Prahy. Mm-hmm. Co vy na to? No, tak já si myslím, že je to lepší než pan Stoltenberg, který teda, to už jsem také tady zmínila, se nějakou část života žil v Srbsku. A když se podíváme na jeho přístup k tomu, že na to za jeho působení, na mě teda rozhodně nedělá dojem, že je to obranná aliance. A on podléhá Pentagonu, podléhá prostě páníčkům, on stejně dělá jenom to, co je mu nařízený. Takže to zřejmě bude platit i teda pro toho Marka Rutteho, který je ale větší osobnost, tak jsem zvědavá, jestli tam dojde k nějaké změně nebo ne. A je mi rozhodně teda ten pan Rutte příjemnější než Stoltenberg, protože tak, jak se vyvíjí situace, tak na dveře klepe třetí světová válka. A tohle změna, která může trošinku drhnout v tom soukolí. Tak. Jak to vidíš ty, Katko? No, já to vidím tak vůbec, že ten mírový, spíše bych řekla válečný summit, co se konal pod G7, tak to bylo opravdu, nemělo s mírem absolutně nic společného. Jestli Stoltenberg nebo ten, si myslím, že je asi úplně jedno. Tak já bych do toho vstoupil, protože jsem slyšel takové zajímavé přísloví. Poslouchejte mě dobře. Že sluníčkář a liptard položí vaše životy za svoje ideály. To je naprosto trefné. Jo? Mm-hmm. Takže
budete bojovat za jejich ideály a položíte své životy za to, aby oni měli tyhle ty války, měli ty gendry, měli ty nenávisti, ano, a takovýhle věci. Takže... Oni položí naše životy, ano, za své ideály. Tak, jinak telefon 7... Ještě jedno, telefon 731 908 213 je k dispozici, 731 908 213 je k dispozici. Ano, a protože jste to chtěla, Katko, výslovně dneska, že ta interakce musí být, tak já to tady musím takhle sdělit, ale máme tady zase další nějakou reakci. Musím poděkovat, znova konstatovat, že jsme se výslovně těšil na vás dvě. Na Martina opět perfektní pořad, takže vidíte, byl jsem tady zmiňovaný. Takže, děkujeme moc. Děkujeme. Takže děkujeme. No a, těší nás to. A teďka dáme slovo Katce, která chtěla něco říct. Takže Katko, prosím. No, tak trošku jsem ztratila nit, ale dobře, když se vrátím k té G7. Ano. Nevím, jestli jsme mluvili minulý pořad o srbském prezidentovi Vučičovi a jeho prohlášení. To jsme, myslím, nezmiňovali, ale... A zmiňoval to Vladimír Kapal tady. Ale to opravdu zarezonovalo, takže povídej. Podle srbského prezidenta Vučiče se G7 pokusí o proces zastavit válečný konflikt, ale naopak zase rozjet válečný konflikt mezi Ruskem a Evropou. A to v nejbližších měsících. A zabránit se tomu přidá jenom okamžitou deeskalací, ale k tomu bohužel nedochází a jak vidíme, asi nedojde. Mm-hmm. Takže každým dnem se vlastně ta situace eskaluje čím dál víc a není to dobrý. Já jak vidím situaci právě na Ukrajině, kde dochází k masivní mobilizaci, tak dle mého soudu prostě poslední šance na protiofenzívu ze strany Ukrajiny, to je jejich, kdy oni spolehají na to, že by mohli dosáhnout nějakých cílů, které si teda stanovili, pořád touží po Krymu a tak dále, takže asi něco připravují, proto také ty zbraně ze západu, ale víme, že Rusko se porazit nedá, takže je to jenom prodlužování konfliktu. Vždycky jde o to, že na tom někdo, jak říkají Slováci, zarobí, a o to tady jde. Teď to máme třeba i s těma různýma malýma stranama tady u nás, co kandidují, oni vlastně nejde o nějaký vítězství, o nějaký dostání se do parlamentu. Vždycky je to o tom, o těch penězích, aby jsme dostali nějaký, že jo, ty procenta takovýhle. A to samý vlastně i, že jo, s tou válkou. Ale my tady, asi nám vypadla, Katka, slyšíme se? Mám takový pocit, že super celá opravdu zapůsobila. A tentokrát ne ta Rakušanova. Já jsem tam slyšela i bubnování kapek. Nevím, jestli jste to také zaslechli. Já to zkusím. Ale asi to tam bude husté. No, takže uvidíme, tak. Protože pokliže tam někde... Super, už se nám ozývá. Vždycky říkám, ta Rakušanova super celá. Tak stačí opravdu, když je bouřka, to spojení tak se může přerušit. Tak to tady zvoní, no ale tak já uvidíme, jestli... Já to potom zkusím za chvilku. Já nevím, Martin, máme tady ještě řešení, že můžeme použít telefon. To můžeme, ale to je takový prostě... My jsme se mohli dostat do nějaký takový... Myslím, že přes studiový telefon bychom mohli. My jsme se mohli, dobře, tak. Zkus tak to. Máme to tady. Zkusíme tak tímto způsobem navázat spojení. No, to můžeme sice navázat, ale... Asi to nebude úplně tak kvalitní, ale třeba tam nahodí internet. Jako... Ale už to tady funguje. Není to jednoduché vysílat přes internet. Tak, slyšíme se? Katko? Ono to tady nějak blbne, takže my počkáme. Já bych to zatím nehrotil. Ono je to tak, že když dojde k přerušení internetu, většinou se snaží to nahodit
ten provozovatel. Obnovuje se spojení, ale podle mého názoru tam bude někde něco na cestě. Tak jako dneska je takový počasí, nemůžeme si objednat lepší počasí, je to prostě takové. Musíme být rádi, že jsme se dostali aspoň tady do té fáze. Ono ještě jedna věc je prostě taková, že my se bavíme o té válce, ale abych řekl jednu věc, že bohužel český národ v tomhle tom zklamal to, jak volil, že v těch minulých parlamentních volbách, že lidé, kteří buď to u voleb nebyli, nebo zahodili hlas, tak bohužel hlasovali i pro tu válku. A my tu máme teďka pětistranu, to je zajímavé, že se vždycky říkalo, že konec jedné strany, konec vlády jedné strany, ale... No tak to je taková pseudostrana, ta pětikoalice, že jo? Ale my máme všechno v pořádku. Já nevím, jak se slyšíme. Já jsem to musela přepojit teda na telefon. No šikovná seš. Ano, a jak nás slyšíš, Katko? Já dobře, já se jenom tady přehodím sluchátka. Výborně. Katka je akční a udělala přesně to, co já jsem tady chtěla, aby Martin zařídila. Ona už, jak vidíte, tak je to šikovné. Já si myslím, že to bude lepší než po tom telefonu. No. Nevědět, že bychom no počkej, jsme po telefonu. Ale jsme po telefonu, ale ne po klasický telefonní lince, to by bylo horší zvuk. Tak. Aha. No. Tak výborně. Slyšíte mě dobře. Slyšíme, dobře. Doufám, že tě slyší tím pádem i naši posluchači. A třeba i z BISu, že jo. Že nás slyší naši přátelé i nepřátelé. No, takže ano. Můžeme pokračovat. No my jsme vlastně byli teda u té G7, já jsem to trošku odklonila na to, co si já předpokládám, že teda chystají, co se tam chystá na tom východě, ještě jako takový ten, ta kobila, která chcípá, tak prostě ještě vždycky pak se snaží kopat, že jo, tak to je taková ta situace, která na té Ukrajině teď je. A já jsem velmi ráda, že i třeba v Gruzii, že tam zavládl zdravý rozum a že vlastně tady ten podbříšek toho Ruska ze strany Gruzie, že je nastaven tak, že nebude škodit a že se tam neotevře, tak jak teda bylo i tomu premiérovi, který je na rozdíl od paní prezidentky realistický a myslí zdravým selským rozumem, tak že to dopadlo tam tak, jak dopadlo. Víme všichni, že se tam jednalo o to, že Gruzie uzákonila zákon FARA, který původně je z dílny USA, Spojené státy americké, tento zákon FARA mají a mají ho už někdy z 30. let minulého století, funguje to tam, ale to mohou oni, zatímco ostatní státy ne. A tady bych zmínila i, že tento zákon byl zavedený v Rusku, má ho Maďarsko a to se hrubě nelíbí Evropské unii, protože Evropská unie chce diktovat. To není žádný demokratický uskupení. Naopak. Takže takhle, Katko. Jestli ano, k tomu, které G7 ještě chceš něco říct? K té G7, no, chtěla bych tomu říct tolik, že místo mírového summitu, to byl válečný summit, kde se vlastně vůbec o míru nemluvilo, ale naopak, jako, že se prostě porazí Rusko, jo. Takže mír se představuje úplně jinak. Aha. Ale v ten daný okamžik nebo v ten moment se začalo konat náhle cvičení v Polsku, což vyvolalo v hodně Poláků takovou, bych řekla, obavu. Jsou docela nervózní, natáčejí různý videa na TikTok a ptají se různých právníků, jak by mohli obejít branou povinnost a bohužel to prostě nejde. Jako. Není úniku. A ono je to v Polsku, že tam teda se hodně chřestí zbraněma, ale dotýká se to i nás, protože náš premiér podepsal v Kyjevě smlouvu takzvaných ochotných. To znamená, že jako nás to nemine.
pakliže ta situace se tam bude nějakým způsobem vyostřovat, tak skutečně ta braná povinnost tak je zatím jako dobrovolná. Hmm. Oni nabízejí, oni si kupují ty mladé lidi. Proč byste chodili na brigádu přes léto, když můžete být tady u nás? Můžete... Měsíčně si vyděláte 30 tisíc. Ne, počkej, to bylo 15 tisíc za první měsíc a dalších 15 tisíc za druhý měsíc. A když teda budete takové makat, tak dostanete 30 litrů a bude to strašně super. A, vlastně... a pak si můžete rozhodnout, jestli se stanete našimi kolegy, anebo jestli se nestanete. A v současné době, kdy teda ta perspektiva, že si najdou mladí lidé nějaké dobré místo, uplatnění a tak dále, je tak mizivá, že pakliže ti mladí nejsou, nemají vyhraněné názory, nejsou to pacifisté, kteří odmítají válku a tak dále, tak do toho spadnou. A vojáci jsou od toho, aby bojovali, že jo? To jako, jakmile seš voják, tak už seš prostě součástí mašinérie. Ale pozor, když se opravdu má bojovat, já teďko odbočím a vrátím se k nám do Česka, do České republiky, když se má opravdu bojovat, tak se nebojuje, nebo prostě se má s někým prostě vypořádat se, protože bezpečnostní poradce Univerzity Karlovy Zdeněk Kalvach v pátek odmítl tvrzení policie, že kamerový systém v budově Filozofické fakulty na Palachově náměstí v Praze byl zastaralý a dostat se k záznamu by trvalo několik hodin. Podle něj policisté mohli záznam do hodiny prohlédnout přímo na místě, což ale neudělali a do budovy přitom dorazili minutu po Varahovi, který začal střílet až o hodinu a půl později. Mm-hmm. Takže vidíte tady, že když skutečně se má s někým zatočit, tak je to problém. No, ano, to je pravda. Ty jsi to trošku odvedl někam jinam. Já bych se ještě vrátila do Polska. Tady dneska zazněla velice zajímavá zpráva, a sice taková, že jejich SU, a teď nevím, co to bylo, nějaký bojovej letoun, letěl 350 metrů nad obydlenou zónou a nabral takovou rychlost, která překročila rychlost zvuku, vyvolalo to obrovskou vlnu a lidem popraskaly střechy, jo, takže poškodilo to několik domů, no, velký poprask, tak oni opravdu, ti Poláci, tak jak jsi to říkala, tak oni to nemají vůbec jednoduché. Vzpomeňme i na to, jak tam došlo vlastně k úmrtí dvou farmářů, kteří v nočních hodinách někam jeli s hnojem nebo s čím a spadla tam raketa. Takže, která údajně teda měla být ruská, nicméně pak od toho upustili, protože zřejmě asi tam byly nějaké fragmenty, které nebyly z dílů ukrajinské, teda takhle, které byly z dílů ukrajinské rakety nějaké, která měla bránit něčemu a tak dále. Takže chudáci Poláci, oni, ti lidé, tam také mají to, co si zvolili. A bylo to teda taky nějak jako, myslím, že PiS vyhrála ty volby s tím, že ale pak nedokázala dát dohromady koalici vládnoucí. Takže to jaksi dopadlo, že tam mají Tuska, který je probruselský. A tím ano, pádem... No a oni vůbec teda celkově, že tam je taková historicky daná nenávist vůči Rusku a oni mají frustraci z toho, že některá území byla kdysi Polska a ten polský hegemonismus tam je, já bych tady zmínila rok 1938, kdy oni byli ještě rychlejší než Němci. Po podepsání Mnichovské dohody byli Poláci první, kteří tam obsadili Slezsko. Ano, to se zapomíná. No, já bych k tomu dodal, že nicméně, když ta vláda je takzvaně sluníčková, tak přeci jenom v některých aspektech
se brání migraci, že jo? Ale já bych řekla, že předtím, že PiS měl tvrději, ano, byl to je tvrdší, jo, tady v tom protimigračním opatřeních. Ale asi tak, no. Ale když se podíváme k nám zase, tak my prostě spojíme všechno. Respektive já bych chtěla říct, že by se jako o tom mělo začít opravdu veřejně mluvit, protože pokud ty lidi to nevědí, teda, co je čeká, tak budou naprosto v šoku. No, víme, že ta kultura je jiná. Ta agresivita prostě tam u těch lidí je, vždyť spousta těch migrantů opustila věznice svého rodného státu a díky tomu, že teda oni se o ně nemusí starat a to, takže se takhle dostali na svobodu. A kam, co s nima, že jo? Takže oni přichází se mne všichni, že by byli zločinci a tak dále, ale ta migrační vlna je obrovská a to už vyvolává otázku. Nevím, jestli jsi to někdy taky kladla takovouhle otázku, proč jsou tak verbováni, proč je odlidňována Afrika, která je bohatá, proč tam ti lidé žijí v takových poměrech, stále jsou tam dětští otroci a to jako o tom se vůbec nemluví, protože oni pracují pro korporace. No, takže ta Afrika, to je ještě taky obrovský téma právě v souvislosti teda s tím uzavřením toho migračního paktu, kdy tady na nás spadne povinnost si je sem brát a s tím, že jinak budeme platit obrovské částky každý rok, takže to je tak, že bude vlastně každý rok bude ta povinnost si vzít sem ty migranty nebo je vyplatit. Tam je vtipný jedna věc, že nám říkali nejdřív v médiích těch oficiálních, že to bude za migranta a pak řekli, že to nebude za migranta, ale jenom prej za ochranu. Takže mně to přijde trošku jako, že platíme mafii za ochranu výpalní. Oni to musí nazvat takovým způsobem, aby to bylo zkousnutelné, aby to lidi příliš nezvedalo ze židlí a vlastně, aby se to přešlo a akceptovalo to, co tam Rakušan vlastně takhle podvodně podepsal. A hlavně, aby se lidi, aby si to nechali líbit, jako všechno. Tady si prostě lidi nechají líbit všechno. Já vím, že třeba v Chorvatsku, kde byla také Istanbulská úmluva, se tam tehdy o tom hlasovalo a vnutili jim to. Tak se tam zvedla obrovská vlna odporu, zvláště žen a mladých lidí, kteří mají malé děti a protestovali tam proti té Istanbulské úmluvě o lidských právech a tak dále, zabránění násilí v rodinách, blablabla, jo, a takže tam se lidé také zvedli, ale tady Ono, to je pravda. Pozor. Tady nevím, co se to děje. Já na tenhle ten problém taky upozorňuju na problém, co se týče morálních výchovy, nebo já nevím, jak bych to pomenovala, protože pro mě to je něco, co to je deviace, to je něco, co do naší společnosti nepatří. Mm-hmm. Takže určitě to nedokážu ani pomenovat. Ano, je to takový chaos a cizorudej prvek, který sem je úmyslně ze začátku poměrně pomalu, ale takový to ukrajování, jo, my chceme jenom tohle a my chceme mít teda, jo, ne to já manželství, jenom nechápu, ten a tak dále. Nechápu jednu věc a to je ta, že přece i zvíře má ten svůj instinkt mateřství, takže ta fena nebo prostě ta matka toho zvířete o to dítě pečuje, dává na něj pozor, udržuje ho v bezpečí. Ano. Jak je možný, že
u nás se ten instinkt teda v tom případě vytratil, my ho teda v tom případě nemáme, mm-hmm. nebo většina. Nevím, jestli už jsme tak zdegenerovaní, ale v přírodě, jak jsi správně řekla, to zvířata takto nařízené nebo zařízené mají, oni musí předat svoje nejenom genetické informace, ale i tu výchovu, musí naučit ty své potomky tomu, aby se dokázali ubránit, aby přežili, aby dál mohli mít svoje další potomky, aby prostě nevymřeli. A ano, tady u nás, u lidí, je to tak pokroucené a je to odporná ideologie, která by tady neměla mít žádné místo. A navíc je to možná i umocněno takovým tím konzumním způsobem života, kdy lidé mají co dát svým dětem, mají prostě jídlo, jako oblékají se, jakž takž ještě teda si třeba zaplatí i to, že jsou v teple. A já nevím, jako udržet své dítě v bezpečí minimálně do 18 let, minimálně je povinnost každý matky. To je povinnost. Tak určitě. Své dítě chránit. A my je díky zákonům, který si tady prostě duhoví panáčci umocnili, tak prostě jsme dali zelenou úchylákům, pedofilům. A všem možný havěti, já prostě na to nemám jiný pojmenování. Tak, já bych ještě k tomu řekl, ono to na začátku bylo to, že vlastně po revoluci spousta lidí bylo takzvaně, ta společnost byla podfinancovaná, takže spousta lidí podnikalo, chtělo se mít pochopitelně dobře. No ale bohužel teda, když se takové lidé starali o sebe, tak se tady nastartovaly tyhle ty věci, které dneska tady vyplouvají na povrch, jako třeba to LGBT diktát a podobně, těchhle těch různých uchyláků. Tak je to proces, samozřejmě, že je to dlouhodobý proces. A právě proto, že ta česká společnost i díky minulému režimu byla podfinancována, jak říkal tady pan Schneider, ne teda všichni, ale většina, no tak se teda řeklo, tak my teda dáme těm lidem možnost, aby si teda vydělali, trošku se líp zařídili a mezi to, protože oni nebudou mít čas, tak my tady nasadíme tohle, tamhle to a potom, až se to tady namnoží všechno, tak už se s tím nebude moc nic moc dělat, že jo, takže takové. Ale je to pravda, že lidé byli podfinancovaní, jo, každý byl rád, že teda se upachtil na auto, pakliže to třeba neměl devizový konto, protože jezdil do zahraničí, tím pádem si teda mohl vydělat devizy, které pak se přežvíkaly přes Tuzex, jo, ale ta šance tady byla, lidé si kupovali auta přes Tuzex, pakliže mohli, jo, takže celkově, ale zprůměrovaně byla společnost podfinancovaná, bylo to také vidět i třeba na venkově, kdy nemovitosti, domečky nevypadaly tak pěkně, jako vypadají dnes a lidé se snažili vydělat si nějakou korunu, aby si třeba opravili domy, přesně, aby si koupili, aby si zvedli životní úroveň, chtěli i svým dětem dopřát věci, které sami museli na ně dlouho šetřit a které prostě neměli ve svém dětství, ale ono je to takové iluzorní. My jsme si museli vlastně všechno zasloužit. My jsme neměli nic zadarmo a vlastně jsme si těch věcí daleko víc vážili. No a ta doba prostě těch 90. let, která se otevřela, tak skutečně jako lidé začali hodně podnikat. Pomalu každý si pořídil živnostenský list a zkoušel uspět v oborech, v pohostinství, to byla spousta hospůdek a všeho. Ono to tady v těch 90. letech ožilo, doslova a do písmene ožilo. No a pak se to vytříbilo, že ale lidi dostali šanci. Já si myslím totiž, že v těch 90. že ano, že to všechno začalo. Všichni prostě to chtěli zkusit něco novýho a můžou. Ano. Takže to asi
Ale ještě automaticky muselo všechno, být jakoby jo? V tom, jo, mm-hmm. muselo by to být jakoby automaticky v tom ano, rozkvětu. Ale ještě pořád tady ta rodina vlastně fungovala, i když možná tím, že se změnila vůbec ta koncepce a všechno, došlo k rozpadu mnoha manželství, to bylo taky zajímavé, protože najednou jako měli každý nějaký jiný zájem a prostě se hodně teda jako lidé rozcházeli, ne všechna manželství ten tlak vydržela. Jako, když řekneme, že rodina je základem státu, tak prostě to tak je. Ale prostě je, bez je to té rodiny ten stát není. Podívejme se na dnešní dobu. Rodiny jsou v rozkladu a náš stát je taky v rozkladu. Ano. A já, když se vrátím k tomu, k té věci LGBT ještě, protože pro mě je to docela hodně závažný a důležitý téma. Tím bych chtěla pozdravit i Ivanku Schneiderovou a tradiční rodinu, kterou podporuju a my je důležitý. Připojujeme. Musíme si jako položit otázku, ano, rodiče jsou zaměstnaný, jsou unavený, ale nemůžu připustit to, že dovolím mazlící koutek u svého dítěte ve školce. Mm-hmm. Jako třeba to se děje v Německu. Matka malý holčičky zděšená, že její dítě je prostě pohmožděný mezi nohama. Jak je to možný? No protože jsou mazlící koutky. A jak je to možný, že my to dopustíme? Je to teda opravdu něco strašného, že vůbec, jo, něco takového, že ta situace mohla dospět do takovýhle konců. Normálně se omlouvají zvěrstva. Tohleto, dřív by se ty lidi normálně stříleli za tohleto. Teď děti, to je jediný, to nejcennější, co máme. To ví, že je to a my je necháme takhle sprznit. To přece nemůžeme. Ale pozor. Nemůžeme dovolit. A vem si to, že všichni tady ty magoři sami vyrůstali v rodinách, kde měli tátu, mámu a tak dále, ale prostě ta zvrhlost, ta společnost, jak je zkažená, tak samozřejmě i ti lidé, ona je zkazí a oni přistupují v rámci jakési pseudo cítění, takové té empatie k těm lidem, kteří jsou jinak orientovaní. Už se tomu přestalo říkat, že je to teda nějaká psychická, že je to úchylka, že je to vlastně jako ne, že by se to dalo i léčit a tak dále. A oni z toho nakonec udělali přednost a klidně svoje potomky vystavují takovýmto zvěrstvem. Každý rodič by si měl přesně tohle ohlídat, co v té školce, co dělá, jaký mají program a tak dále. Mají právo na to mít tyhle informace a nesmí se stát, aby se ve škole promítalo cosi, co tam přinese nějaká neziskovka a rodiče o tom odmítnou informovat. Co ten ředitel, co si to vůbec, to je naprostý porušení práv, lidských práv, kdy rodiče nemají náhle... Ale to je ohrožení, to je ohrožení mravní výchovy. Přesně tak, ale jak, co ty mravy vlastně, co jako... A co na to teda OSPOD? Co na to OSPOD, na tohleto? Já jsem tuhle informaci získala od paní Zirte Gamplové, která o tom psala s tím, že se to ještě dále bude řešit. Nevím, jestli to dospělo do nějakého konce, nebo jestli je to v šetření, ale to je informace o tom, že rodiče nebyli informováni, přestože se dožadovali toho, aby jim bylo sděleno, co tam dětem promítali. Je zajímavý. Jo, je to strašný. Je strašný, co za literaturu, dětskou literaturu dneska můžete koupit. Normálně v knihkupectví, když půjdete do dětský sekce, tak tam určitě najdete nějakou tuhletu knihu. Ano, od 3 let a tam máte jasně napsaný úplně takový uchyláctví, který i vám samotným dospělým je jako trapný číst. Já bych jenom k tomu řekl jednu věc. Tam je zajímavý takový ten protipol, co oni dělají ty média, třeba Seznam zprávy, neustále vydávají články, třeba jak poznat pedofila v rodině a pozor, všichni jsou vlastně pedofilové a tak dále.
A na druhou stranu jim nevadí mazlící koutky. Evropská unie teďka bude chtít cenzurovat všechny zprávy, údajně... aby chránila děti. Před pornografií a podobně. Ale přitom ten samý režim a ty samý média propagujou dětskou pornografii tak, a dětský takovýhle nějaký zvrhlosti. Takže jak to teda je? Takže když se to hodí, tak se nesmí 13-letý kluk bavit s 11-letou holkou, protože že by něco mohlo být, ale mazlící koutky ve školách nebo ve školkách teda, ne ve školách, ve školkách zatím ještě nejsou, no tak ty nevadějí. Jo, takže já kde to jsme teda? Děkuju. Já strašně moc děkuju mateřský školce ve Velkých Amerik, že jsou normální, protože jako matka mám opravdu strach o to, co co útočí na moji dceru. A nechci být hysterka, ale každý rodič by se měl zajímat o takovouhle věc a nebrat to na lehkou váhu. Mě vadí i, že by měly mít společný záchody. Jako to je něco hroznýho. Já si neumím představit, že až dojde tomu věku té puberty, kdy prostě ta holka potřebuje být vůbec jako soukromý, takže přijde na záchod a tam prostě budou stát nějaký výrostci, nebo Bůh ví, co ještě, jako ta morálka bude čím dál víc uvolněnější, takže Bůh ví, čeho oni budou schopní. Ale proto to je teda udělaný, že jo? Mm-hmm. Aby těm holkám ubližovali. Přesně tak. Jako když si člověk vzpomene, jak prožíval určitý situace v době puberty, jo, kdy teda já nevím, o těch 13 a vejš, je velmi vnímá všechno, co se kolem něj děje a hlavně i třeba kontakty vlastně druhého pohlaví. A já si pamatuju, že chlapci v té mé době, nevím, ale myslím si, že to je pořád stejný, když jich je víc, tak oni si dovolují na ty holky, pokřikují na ně a tak dále a vlastně je to takové jako vyzývavé jednání z jejich strany a pamatuju si, že mi to bylo velmi, ale velmi nepříjemné a když si představím, že s takovouhle skupinkou kluků se pak setkáte na záchodě, no tak to musí být úplná katastrofa. To máme tak málo peněz, aby prostě bylo zajištěno, ty děti, že ty holky si budou moct dojít úplně v klidu na záchod. My jsme to minule zmiňovali, ale to je opravdu tak strašně ožehavé téma a je to velice... velice potřebné o tom mluvit. Jo. Ano, a to ještě nemluvíme o tom, jak se budou chovat spolužáci cizích národností. No, to je další věc. A to nejenom teda na tom záchodě, ale to vlastně i ve třídě. Protože a tak dále. Já se setkávám s čím dál více opravdu černou kronikou. Pokud je to pravda, já jsem to nikdy nenašla, jakoby, abych si to pořádně ověřila, ale jestli je to tak, že měl Ukrajinec zastřelit 9letou holčičku v Liberci, a je to pravda, není to jenom nějaký fake, tak to už je vrchol všeho. To my nemůžeme samozřejmě ověřit, nebo to, ale tak jako i to, že by něco takového mohlo být možné, tak... No násilných členů tady od těchto přicházivších z východu bylo víc. Máme tady, byť ty tresty jsou skutečně, řekla úplně, jako tak ponižující pro ty oběti. To je ponižující prostě. Ten člověk, který se tě pokusí zabít a de facto čistě náhodou, že se tváříš důvěryhodně, že seš mrtvá, tak přežiješ. No tak to je to prostě. Ten by měl sedět. A ještě, no přesně, a ještě je schopný jako toho člověka zapálit a zabalit do koberce, že ho zapálit a hodit do vody, no to je nechutný. To je nechutný. Tohle to přece, to je. Ale jsou moc. Tady parametry, jo, na které se při tom soudu přihlíží jako polehčující okolnosti. Já mám zprávy o tom, co se děje v jižních Čechách večer. Jak se lidi bojí chodit venku,
Už i přes den sami. Ano. Třeba v Plzni, tam jakože je to běžný napadat starý lidi před obchoďákem. To, kam jsme to došli? Ale dokud se to nebude týkat nějaké třeba dcerušky pana poslance nebo pana ministra, že jo, nebo dětí pana Rakušana, který říká... No jo, jenom že těch se netýká, tak, Martine, nikde nic. No, tak ani, samozřejmě se nic dívat nebude a vždycky, když ani se... Ani ta braná povinnost. Hele. No jasně, tam už je to další věc, že oni si to už vyreklamovali, že jo, dopředu. My jsme vlastně na konci té první poloviny pořadu jsme se bavili o tom, že ta generace, jako seš ty, mladší, vlastně de facto jako moje dítě, tak že oni nemůžou znát tu atmosféru té doby, to, jak se žilo před těmi 50 lety, 60 lety, to všechno už pro ně a i pro tebe prostě hrozně, hrozně dávno. Ale když mluvíš o té bezpečnosti, tak v soustažnosti s tím, jak se bezpečnost tady zhoršila, jak lidé opravdu jsou ohroženi, pakliže někam jdou sami, tak já bych tady zmínila třeba můj případ, kdy jako 18-letá holka nebo 19-letá holka, kdy jsme byli na nějakých akcích, uznámí nějaký rande a teď večer jsem se vracela, protože my jsme bydleli v Hloubětíně a většinou teda na tom Václaváku, tam to bylo taky rušný a také tam se dalo dobře chytit spojení, abych se dostala domů. A můžu vám říct, že kolem 11. hodiny, 12. hodiny, takhle pozdě večer, jo, že jsem tam prostě přišla na tramvaj, tam bylo vždycky, v kolik teda ta tramvaj pojede, že jo, v poslední, nebo já nevím, a tam jsem si počkala, nikdy se mi nic nestalo, nikdy, naprosto v klidu, jsem prostě se tam počkala na tramvaj, odjela jsem domů, a neměla jsem nikdy žádný problém, že by někdo mě teda nějak obtěžoval nebo že by mi něco hrozilo. Skutečně nikdy. A mým známým přijela na návštěvu nějaké známé z Ameriky. A tehdy ta paní říkala, tak já koupím lístky do Národního divadla, oni bydleli v Pařížské ulici, nebo tam v jedné uličce, která tam ústí do Pařížského bulváru, jo, který je teďka nejdražší vůbec v Praze, tak tam byli po tu dobu, co přijeli, tak tam u ní byli, bydleli tam a ona koupila lístky do toho Národního divadla a říkala, no tak tam půjdeme, je to tady kousek, tak se hezky projdeme. A oni měli úplně panickou hrůzu. Říkali, no to nemůžeme, no prosím tě, to jako nejde, abychom šli pěšky takovou dálku a těma uličkama, jo, to my se bojíme. A on říkal, my tak chodíme normálně, to jako tady vám prostě nic nehrozí. A no tak tam došli do toho Národního divadla a pak zase zpátky z toho Národního divadla šli pěšky až do té Pařížské ulice. A ty Američanky, ty byly z toho úplně hotový a říkali, no tohle u nás není možný. Víte, a tady ta paní vždycky říkala, ta Amerika, ty jsou už tak daleko. My jsme 200 let za opicema. A já bych řekla, vážení posluchači, že už jsme je dohnali. Já bych řekl, ano, že bychom i předehnali. Protože náš čas se blíží ke konci, tak já bych ten rok 68 nechala na příště. A ještě bych k tomuhle chtěla dodat, že je to tak, já říkám, že na ty filmy, které jsme koukali před 20 lety jako sci-fi, je dneska realitou. Ano. Ano, a je to jenom na nás, aby jsme v příštích volbách volili odpovědně, protože já si myslím, že máme furt tu sílu to korigovat. To není jako, že to je pevně dané, jo. To je prostě o tom skutečně začít myslet, a ne měnit názory každých 5 minut. To jo, ale Martina, myslím si, že už jsme přišli jako příliš pozdě, takzvaně po funuse, s tím, že by lidi se měli spojovat. Ty
překážky k tomu, aby došlo ke změně, jsou teď nastavené takovým způsobem, že i když se celá ta Národní fronta spojí, tak budeme, tak myslím, že nebudeme mít šanci miliony lidí ze zahraničí hlasováním překonat. Tady by muselo dojít k jedné věci, protože ten socialistický blok trval poměrně dlouho, tak máme spoustu našich občanů, a to by se dalo dohledat, i právě třeba v Rusku, anebo v nějakých státech bývalých socialistických nebo postsovětských. A tam by teda se museli tito lidé, pakliže by měli jako občané právo hlasovat, tak ti by se museli zmobilizovat a podpořit národní pro národní síly. Já si myslím, že národovecká scéna by tohle to měla udělat, protože za tu situaci nese vinu. Mm-hmm. Bohužel. Tak, Katko, ještě poslední slovo pro tebe, jinak vážení posluchači. Poslední slovo, že budoucnost patří dobrým lidem a já věřím, že hlas lidu se spojí a to naši zem zachráníme. Mm-hmm. Ne, nadarmo se říká hlas boží. Hlas lidu, hlas boží. Takže vážení posluchači, takto se dnes loučíme z pořadu večery nebo hovory, teď už je večer, tak hovory pod lampou, která nám tady svítí a těšíme se zase příště a určitě s Katkou. Bylo to moc fajn, určitě. Katko, děkuji ti, Martine, taky děkuji a vás přeji příjemný poslech.